Chlebičově jste se v posledním dubnovém víkendu museli mít na pozoru. V obci si totiž dali dostaveníčko čarodejnice a čarodějové. Jsme tady, ani počasí nás nezastavilo. Už po 12 jsme se setkali na pravidelném sletu čarodějnic. Nezastavilo je ani deštivé počasí a z nepřízní si rychle poradili. Počasí nám vůbec dneska nepřeje, začalo pršet těsně před zahájením, takže jsme se museli přeměstit tady do prostor Eldoráda a je vidět i podle té účasti, že to počasí asi hodně ovlivnilo tuhle akci dnešní. Účastníci předvedli to nejlepší, co doma ve svém strašidelném šatníku našli. Od špičatých klobouků po dlouhé sukně až po nestandardní účesy. A řekla bych, že za chvíli budeme mít v Chlebičově jen samé krásné holky, protože už budeme mít 12. spálenou. Takže myslím si, že příští rok bude těžké zase nějakou najít. Každoročně se navíc vyhlašují ti nejlepší v různých kategoriích. A ani letos o to pořadatelé nemohli návštěvníky ochudit. Na mravenčí pasece oznamuje se, nejsme si... Budou vyhodnocené tři kategorie. Budou to kategorie děti, kategorie dospělí a kategorie skupinky. Letos je nejvíce těch skupin, tak ještě popřemýšlíme s odbornou porotou, jak to vlastně celé vyhodnotíme. Vítězové získají krásné medaile keramické, které nám vyrobila paní učitelka ze školky. Jsou opravdu nádherné a musíme jí za ně poděkovat. A na ceny přispěl obecní úřad, jsou to sladkosti pro děti a nějaké láhve s alkoholem pro dospělé. Z Chlebičova Markéta Jeníková.